Vítám vás, přátelé, u dalšího dílu pořadu o whisky. Minule jsme s Václavem začali si povídat o základech whisky, kdy vznikla, jak vznikla a proč se pije. A pak, po ukončení natáčení, jsem se Václava zeptal, co whisky a koktejly, dá se to míchat, nedá se to míchat, jaký to je? A ty si řekl, že mi o tom řekneš svůj názor. Tak jak seš na tom ty? Kdo mě zná, ví, že já whisky miluju, že jsem velký milovník whisky. A proto mě baví, pokud někdo dokáže z té whisky ještě vytvořit něco navíc, co rozšíří chuťový spektrum, aromatický spektrum, zvýší tu variabilitu té whisky. A proto jsem vás dneska vzal do svého jednoho z nejoblíbenějších barů v Praze, do Black Angels, což je nejenom můj oblíbený bar, ale současně je to jeden z nejlepších barů nejenom v České republice, ale v Evropě. A poprosil jsem Pavla Kubíka, mého kamaráda a šéf barman místního baru, aby nám ukázal koktejly, aby nás zasvětil do toho, jak z koktejlu pracovat. Protože opravdu ty koktejly rozšiřují tu možnost whisky a vlastně nabízí další varianty, další spektra. Pavle, ještě než nám ukážeš, co všechno umíš namíchat a v čem seš nejlepší, já jsem absolutní laik a zajímá mě, jak to vůbec jde dohromady, whisky a koktejly. Whisky a koktejly určitě jde dohromady. Stejně jako s jakýmkoliv spiritem platí, že pokud máš kvalitní spirit a přidáš další kvalitní ingredience, dokážeš vytvořit něco nového, něco jiného. Můžeš tu vystavit tý whisky buď nějaký kontrast, to znamená trošku si protipol, anebo můžeš tu whisky trošku jakoby podpořit. To znamená vypíchnout to, co je na ní dobrý, tak podpořit v tom koktejlu, dá se udělat krásný, myslím si, kombinace. Dneska whisky a koktejly, jak to chápeme my, tak v podstatě odpovídá to spíš tak druhé polovině 19. století, kdy vlastně začalo v Americe se hodně používat whisky pro míchání a pak zejména i doba prohibice ve Spojených státech, kde vlastně se whisky pašovala i na černo vyráběla a ta nebyla vždycky úplně kvalitní třeba a bylo potřeba ji trošku jako nějak zamaskovat, trošku si s tím pohrát. Takže tam se vlastně začalo vznikat takový jako hodně zajímavý kombinace. Jak jsem řekl, já jsem absolutní laik, nikdy jsem neměl koktejl z whisky, co mám od toho čekat? Tak jakoby, určitě se toho neboj, určitě to jakoby vyzkoušej, což dneska se ti povede. A nicméně čekaj o to, že ty drinky budou trošku výraznější. A je to o tom taky o té míře konzumace. To znamená, pokud si dáš 8 a víc drinků, tak čekej, že ti ráno bude jako krušno. Pokud si dáš nějaký normální počet, tak si myslím, že se to dá. Jako. Dobře, tak ty nám teď ukážeš něco ze svého umění, co nám namícháš jako první drink. Tak namíchám, mám drink Old Fashioned, což je taková úplně nejzákladnější, nejklasičtější věc. A je to vlastně jednoduchá kombinace, taková barmanská maturita se říká. Jednoduchá je podle ingrediencí, ale samozřejmě právě o to víc, každá odchylka je poznat. Je to kombinace jenom tří základních složek. Angostura, což teda pro tebe jako pro lajka takový koncentrát bylin na koření. Je to silně koncentrovaný, to znamená, potřebuješ tam nádherom pár kapek. Cukrový syrup, který my děláme tady v poměru 1:1, což znamená jeden díl cukru na jeden díl vody. A pak samotná whisky, my konkrétně budeme mít Grand, která je vlastně finišovaná v sudech po sherry, což je fortifikovaný víno z Jerezu ze Španělska. A na závěr to rozdělíme naší domácí, kterou třešní a pomerančovou půli. Jako druhý drink jsem si připravil něco takového veselějšího, ale jsme po tom sladším Old Fashionu se dostali do takového balancu. Je to takový twist na Mai Tai, to je karibský drink, který je známý od tradera Vika. My jsme se udělali samozřejmě na whisky a proto jsem zvolil i whisky, která je právě zakončená v sudech po rumu. To znamená, krásně se nám tam objeví ten Karibik v tom. Je to drink, který je trošku silnější, a druhou stranu dosahuje citrusovou šťávu, takže se to trošku jakoby stáhne. Je to kombinace již zmíněné whisky, čerstvá limetová šťáva, mandlový syrup a likér z pomerančů. A whisky tam používáš? Tullamore Dew XO. To se mi zdá, že by mohlo být i pro ženy. Dá se říct, určitě. Určitě Mai Tai je oblíbený ve spoustě variantách právě i u žen. Určitě. We'll be right back.
Tentokrát nás čeká Paper Plane, vlastně drink, který není zase tak úplně starý. Pochází již netradičně ze Spojených států. A je jednoduchý, co se týče ingrediencí, tak se to krásně pamatuje, jelikož všechny ingredience jsou ve stejném poměru. Je to kombinace whisky, v našem případě to bude Monkey Shoulder, což je vlastně sladká vatovaná whisky ze tří druhů jednotlivé whisky. Potom Aperol, čerstvá citronová šťáva a Averna Amaro, což je vlastně italský pivořský bylý likér. Teď bude taková svěží, ovocná a bude to i trošku perlivý. Tentokrát to bude hruškový fizz, tak tenhle ten drink obsahuje hrušky. Takže čerstvé hrušky, k tomu nám krásně bude hodit Glenfiddich 12. To je právě taková jemná, svěží vlastně whisky, by se dalo říct, story hrušek. Takže to bude krásně dohromady. Aby jsme vyrovnali ta sladko-kyselou chuť, tak přidáme citronovou šťávu, kapku cukrového syrupu a to všechno dolejeme sodovkou, takže trošku zlehčíme a bude to právě krásný pití pro dámy i na léto. A co tam máme na závěr? Už se na to těším, protože já tuším, co to asi bude. Je to moje oblíbený pití, já tomu strašně rád. Tak závěr bude takový, kdybychom zakončili v podstatě ty degustaci, tak bude takový jakoby silnější, což právě tak bývá v těch barech, když pak se končí, tak se dává poslední takový drink šláftu, který bývá čo výraznější, silnější. V našem případě to bude kombinace dvou věcí. Drumby, což je likér z Skotska na bázi whisky, medu a vřesu. K tomu přidáme kouřovou whisky Port Charlotte z Cilere Bruichladich, která je opravdu nádherná, je to moje oblíbená whisky, jsem rád, že s ní končíme. To je krásně slačí na začátku, když bude hrát s tím medovým podtónem drumby, ale zároveň na konci vystoupí ten kouř. To bude parád. Luxusní uzený vůček. Tak já mám tady od Pavla připravený Paper Plane. Co máte vy, pánové? Já mám Rustinel, nebo respektive jeho twist, Smokinel, což je koktejl na bázi kouřové whisky, což já miluju. A to je ten tvůj oblíbený drink? To je ten můj oblíbený drink, ano. A ty máš, Pavle? Já mám Deer Fizz, nebo takový hruškový fizz na právě Glenfiddich 12. Já něco lehčího a přece ještě musím pracovat. No, my taky, ale jako my se toho nebojíme. Ty pracuješ tou degustací, to je krásné, já pracuji tu přípravu. Složitější. To tě nezávidím. Ty si řekl, Pavle, degustace, to je, tomu se budeme věnovat v dalším díle. Budeme se věnovat degustaci, párování s jídlem, vaření z whisky, nás čeká ještě tolik pořadů. Ježiš, no tak nezbývá nic jiného, než nám popřát hodně štěstí a... Ať tam chutná, ve skočně, slánče. Slánče.